Halleluja. Václav Neckář zpátky v Třeboni. 23. listopadu si ve sportovní hale v Třeboni dáme generálku na Vánoce. S vánočním koncertem totiž do Třeboně dorazí Václav Neckář se skupinou Bacily. Tentokrát ovšem jako host vystoupí i třeboňský dětský sbor. Přijďte si zaspívat známé hity. Vánoční koncert Václava Neckáře 23. listopadu v Třeboni. Vše na okolotřeboně.cz. Mediálním partnerem koncertu je Český rozhlas České Budějovice. Ahoj, rádi bychom vás pozvali do Třeboňské sportovní haly na vánoční koncert. Zaspíváme si společně nejen s Bacily, ale i se Smyčcovým kvartetem a s Třeboňským dětským sborem. Tak tedy. 23. listopadu se těšíme na shledanou v Třeboni.